Dámy a pánové, já vám samozřejmě velice děkuji a děkuji vám nejenom za to, že jste mě zvolili, ale za ten mimořádně silný mandát, kterým jste mi dali a kterého si velmi vážím. A chtěl jsem vám říct, že už jsem dost zkušený člověk na to, abych prožíval euforii nebo radost. Já to chápu jako obrovský závazek, je před námi hodně práce a já jsem připravený společně s vámi dělat. Já vím, že bych měl poděkovat a teď bych měl odejít, ale dovolte mi ještě, abych řekl tři poznámky. Já jsem nedávno seděl vedle kolegy z jednoho orgánu a ten kolega byl nově zvolen do čela své instituce. Já jsem se ho potřeboval na něco zeptat, co se týkalo té instituce, a on mě říkal, člověče, co blázníš, to já vůbec nevím. Já jsem všechnu svou energii obětoval na to, abych byl zvolen do čela, teď už mě nic nezajímá. Tak jsem vám chtěl slíbit a říct, že já jsem všechnu svou energii neobětoval na to, abych byl zvolen, že jsem teď připraven tvrdě pracovat a že teď to teprve začíná. Druhá poznámka, na to mě přivedl pan předseda komise s tím Habemus Papam. Když byl zvolen Jan Pavel II. Papežem, protože nás tady žádná analogie jako není na místě. Když byl jako neital zvolen papežem a vystoupil na balkon na svatopetrském náměstí, tak řekl shromážděným Římanům, kdybych dělal nějaké chyby, tak mě prosím, vy opravte, myslel italštinu. A já vám to říkám taky. Kdybych dělal nějaké chyby v řízení Občanské demokratické strany, tak to buďte vy, kdo mě opravíte. Čekám na to a těším se na vaši spolupráci i v této věci. A poslední věc. Dnes začíná obnova Občanské demokratické strany, ale ode dneška začíná také nová kultura ODS. A lidé odsud s funkcí nebudou odcházet bez toho, aniž bychom jim poděkovali. První, komu musíme poděkovat, a jeho jméno tu dnes zaznělo málo, je Petr Nečas. Petr Nečas byl předsedou této strany po minulém kongresu. Petr Nečas a ODS, to není jenom červen minulého roku. Petr Nečas v mnoha funkcích ve vedení po celé roky odváděl výbornou práci pro Občanskou demokratickou stranu. Poděkujte prosím se mnou Petru Nečasovi. V těžkých chvílích Občanské demokratické strany spadl úkol vést stranu na prvního místopředsedu, úřadujícího předsedu Martina Kubu. Martin Kuba tu práci dělal výborně, Martin Kuba tu práci dělal s plným nasazením a Martin Kuba se ve prospěch Občanské demokratické strany rozhodl, že nebude kandidovat v těchto volbách do jejího vedení. Prosím, poděkujme Martinovi Kubovi. A třetí poděkování patří paní Miroslavě Němcové. V těžkých dobách byla připravena reprezentovat Občanskou demokratickou stranu, v těžkých dobách přijala funkci lídra Občanské demokratické strany. Paní Němcová řekla, že už nebude kandidovat do vedení, tak si myslím, že za to všechno, co v posledních letech a měsících udělala pro ODS, jak statečně se za ní byla, že za to jí patří také naše velké poděkování. Já vám ještě jednou děkuji. Prosím vás, aby nám tato nová kultura a toto naše nadšení
vydrželo i v těch všedních dnech, které jsou před námi. Děkuju. Děkuji, já bych poprosila ještě pana předsedu volební komise, aby nás seznámil s celými volebními výsledky, to znamená, kolik